Co to je? Co to má Vita za luben? Sam chce ozdobit auto? Vyrobím nejměkčí a nejružovější auto na světě. Celé růžové. Jo, dokonce i dveře. Zalepím každý milimetr. Je to nádhera. Mám perfektní auto. Nikdo jiný takové nemá. No není to nádhera? Tyjo. No nic. Já ji ukážu. Jo, mám nápad. Hroty určitě budu potřebovat. To budu machr. No, je tady vaše objednávka. Tyjo, to bylo rychlý. Děkuju. O, sprej s černou barvou. Přesně to, co potřebuju. Teď té holce ukážu, co znamená super auto. 3, 2, 1. Hotovo. Závěrečná úprava. Tohle je to nejlepší auto mého života. Tak. Co teďka? Musím přidělat ty hroty. Teď to vypadá děsivě. A na kola taky. Perfektní. Co to je? Nezdá se mi to. Pláni, to jsou teda novinky. No dobrá. Tak snadno se nevzdám. Zvenku to je hotový. Tak teď musím vylepšit interiér. Měkká sedadla, nádhera. A teď trochu detailů. Tak, růžový potak na volantu je perfektní. Je tak měkoučký. Hotovo. Jo, mám to nejkrásnější auto na světě. A jak bych se obešla bez tebe, kámo? Okouzlující. Přidáme trochu světla. Dám sem LED pásku. Bude to tak krásně svítit. Skvělý výsledek. Jsem fakt dobrá. Alex má takovou fantazii, aby mě porazil. Co? Ona udělala růžový interiér? Musím něco vymyslet. Jasně. Mám tady řetěz. Můj volant teďka bude mnohem hezčí. Protože bude železný. A ne plyšový. Zbývá jen počkat, až to lepidlo zaschne. Perfektní. Tak, ještě mi nějaké zbylo. Takže sem dáme ještě tohle. Lepka bude prát cool a nebezpečně. No, říkal jsem to. A větší lepku dáme sem. Co je tam ještě? A, klíčenka. Jsem šikula. Skvělý. A poslední detail. Teď můj volant vypadá fakt hrozivě. Moje auto je nejlepší. Ani jsem se nemusel snažit. Uvidíme, co mi to vymyslí. To je skvělý. Co? Alex zase kopíruje mé nápady? Podíváme se na to. Bys to byl auto lepkami? Co závidíš? Kdybych měla čemu? V mém autě je dost místa pro všechny. Dokonce i pro mého milovaného pejska. Hodný miláček. Chovej se slušně. Podívej se, jaký mám auto. A tady budeš spinkat. To je hrozný. Můj miláček nemůže spát na tvrdém. Objednám mu měkkou postýlku. O, tak rychle. Hodně jste mi pomohli, děkuju. Hned to všechno udělám. Tvoje postýlka bude ta nejpohodlnější. Tak, koukni, jak je to roztomilé. No co, líbí se ti? Vidím, že se ti líbí. Odpočíví tady hezky. Já mám tak skvělé auto. Je čas na pár cool selfie v cool autě. Jo, to jsem fešák. Budou vidět, jak nechat kufry bez dozoru. To je teda ochrana. Dovolte mi? Pojď rychle. Co je tam asi peníze? Ale ne, je tu pes. Obrovský strašidelný pes. Běžíme. Co je to za zvuk? Co se to děje? Doufám, že se nic zlého nestalo. Ach ne, moje kabelka. Jo, z tebe dobrá ochranka. Taška? Hodný chlapec. Vito, zdá se, že tohle je tvoje. Jo, děkuju.
Není zač. Hej ty, hlídej moje věci líp. Doufám, že se zloděj nevrátí. To je skvělá hra. Je nemožné se od ní odtrhnout. Ach ne, baterka se vybila. Co teďka dělat? A mám nápad. Lepší věc než hra na telefonu je hra na konzoli. Dokonce mám pro ní i to správné místo. Stačí si dát ještě televizi. Jo, perfektně se sem vešla. A konzole? Dám jí sem. A tyhle skvělé fatboje pro pohodovou zábavu dám sem. A můžeme hrát. Jdem na to. Pláni, co to je? Ahoj, brácho. Ahoj. Připojte se. Páni, to je taková zábava. To se mi líbí. To jsem krásná. Co se to tam děje? Hrají na konzoli? Baví se beze mě? No dobrá tady. Ukážu jim, jak se bavit. Krabici dám sem. Otevřu kufr. Pár ty věci, perfektní. Tak, reprák sem. A druhý sem. Super. A co by to bylo za večírek bez diskokoule? Čím víc cítílek, tím líp. Takže sem dám tyhle girlandy. Ještě chvilku a moje party bude hotová. Perfektní. A teď hudbu. Podívejte se, jak se bavím. Pospěšte si, připojte se. Co je to? O, půjdeme tam, dělejte. Jdu s vámi. A co já? Moji kamarádi jsou tady. Bavme se všichni společně. A proč se Ox nebaví s náma? Hraje tam sám. Je to moje chyba, musím to napravit. Alexi, pojďme se společně bavit. Jak milé. Mám však ale ještě jinou nabídku. Budeš se se mnou hrát? Jo, jasně. Ale pozor, já nikdy neprohrávám. Já ti ukážu, jak se má hrát. Tyjo, to je zábava. Dík za pozvání. Není zač. Co to máme za krabici? Co v ní je? To by mě zajímalo. Jo, ještě lepší, než jsem si myslela. To je výzdoba na auto? Páni, to vypadá fakt pěkně. A tenhle kousek dáme sem. Růžové disky se srdíčkama? To je nádhera. Ta kapota je tak měkká. Celé auto mám růžové. Podívejte se na dobrovskou mašličku. Tu dám sem. A která princezna by neměla dlouhé vlasy a krásné rty? Mrkni na ně, kamarádko. Dopadlo to nádherně. To se ze mě dělá srandu. Moje auto taky musí být stejně dobré. Jasně. Teď si ženy objednám na internetu. Díky, vyděsil jste mě. Okay. Tak, tady mám všechno, co potřebuju. Začneme válečkem a černou barvou. Namočím ho do barvy a jdeme na to. Celé auto bude černé. Disky s lepkama? Super. A pár pirátských vlajek. To je ono, skvělý. Pár lepek na kapotu. A pirátská páska přes oko. Jo, je to pravé pirátské auto. To je krásná barva, moje oblíbená rtěnka. Cože? Co to udělal s tím autem? Ty si po mně opičíš. No to ne, to je můj autorský návrh. Ach tak, tak já ti ještě ukážu. Tady jsou moje nové koberečky. Jsou tak měkoučké. Je čas zdobit interiér. To je tak roztomilé. Taky zajíčí uši. Dám si je na volant. Palubovka taky musí být měkká. A na ruční brzdu a převodovku mám tyhle potahy. Pár ozdob na klimošku a růžové kostičky. Yes. Prostě perfektní. Jednorožečku, líbí se ti to? Ty budeš sedět tady. A jak pěkně jsem si ozdobila pás.
Teď je moje auto prostě dokonalé. No to mě podrž. Cože? Mě asi zdobal interiér. Co závidíš? Bé. Jasně, sakra. Mám něco v batohu? Pirátskou vlajku na zadní sedadla. Páni. A taky na přední sedadla. A místo volantu budu mít opravdový kormidlo. A na palubní desku se dám malou pirátskou loď. A další lepky. A taky na zrcátko. Tady je můj spolujezdec. Jak to jde, koslivče? No fakt, já jsem mi to říkala. Počkej. Za chvíli tě zavolám. Hej, Majku. Co to vedle tebe sedí? To je kostra, pomoc! Nechala se napálit. Plásni si, pane kostro. To je tak strašidelné. To je ale vtipný video. Polili Nutellou. To je... Cože? Vybil se mi telefon. Sakra, zrovna teď. Musím se podívat do batohu. Pověsím se mlano a zavěsím se na něj tablet. Jo, teď to jako v opravdovém kyně. Chceš brambůrky? I když jsou pro tebe zbytečný. Nemůžu, to je tak vtipný. Tak, ještě jednu takovou fotku. Kouknem se. Jo, v autě mi to fakt sluší. Moc se k sobě hodíme s tím autíčkem. Co to tam Mike dělá? Dívá se na videa s kostlivcem? Och jo, mám nápad. Uvidíme, kde je víc cool. Jen musíme jít do obchodu. A tady je moje nová televize. A teď si ji dám do svého krásného růžového kufru. Pojď sem, krásko. Našel jsem to pro tebe místo. Jo, to je perfektní. Ještě to chce místa, odkud se na ní budeme dívat. Tyhle pafy jsou perfektní. Teď už musím jít pozvat kamarádky. Halo, pospěšte si a doneste popcorn. Ahoj, holky. Podívejte, jak je to vtipný. Tyjo, to je fakt hustý. Co je to za kravál? Co tam mají ze dýchánky? Koukají se na filmy na fatbojích? Tak to by takhle nešlo. Já jim to ukážu. Nastal čas se zacvičit. Jdu zapnout video s trenérem. Teď se musím dát podložku na jogu. A jdeme na to. A jedna, a dvě, a jedna, a dvě. Hej, holky, pojďme to dělat společně. Yes. A jedna, a dvě, a jedna, a dvě. A je to, opakujte po trenérovi. Co se to tam děje? Oni trénují? S těmi hambáčem musím přestat. To je těžká krabice. Je v ní moje vybavení do posilovny. Činky dám do kufru. A tyhle taky. To je ono. Hej, kluci, ahoj, jak to jde? Je čas si zacvičit. To je ono. Zvedejme železo, aby nám nerostly svaly. Nespomalujem. Já jsem nějak uzamená. Hej, co zpomaluješ? Zaber! Na co se díváš? Hello. Myslím, že na mě mrká. Ahojky. Hej, Kate, co je? To jsou kluci. A ty svaly. Co kdybychom šli k ním? Yes. Taky jo. Ahoj, krasavice. Hej, holky, co děláte? Teď jsem to úplně sama. Jsou tak těžké. Holky, nechali mi ho na pospas. To není správné. Já jsem tu úplně sama. Hej, Mio, proč brečíš? No tak, nech mě s tebou se zacvičit. Pojď. Tak jo. Docela ti to jde? Wow, Enid si koupila nové auto. Vypadá skvěle. A tady Evans jde se v novém autě. Hej, ona má stejné auto jako já. To teda ne, ty jsi skoupá stejný jako mám já. Holky, nebudem se hádat. Vaše auto je prají skvěle. Proč se hádat, kdo ho koupil jako první? Vypadá to, že víc začíná.
můj nový balíček dorazil. Co má v plánu? To jsou dekorace na auto nebo co? Jo, přesně tak. Budu mít duhové auto jednorožce. To je krásný měkký duhový kobereček. Stačí jim pokrýt celé auto. Nechci, aby naše slunce auta byla stejná. Na kolech taky musí být duha. A na kapotě roh. Páni Enid, tvé auto je prostě kouzelně. Benzdy, jak se ti líbí? Mně? Toho duhové šílenství ani nebudu komentovat. Ale já mám taky nápad. Taky se zbím auto ve svém stylu. Jediné, co musím udělat, je se vše objednat na internetu. O, kudy už dorazil, tak rychle. Hele, on je v pohodě, je nějaký bledý. Jo, tohle je Quentin. Pracuje pro hraběte Drákulu. Díky, Quentine. Tak, co pak to tu má? Černý sprej dobrou volbou pro rychlé a úhledné nalakování mého auta. Jasně, že budeme oblíbené černé barvě. Ta bílá vypadala strašně. Hotova. A taky to chce pár ozdob. Chci mít upíří auto. Nesmím zapomenout na to nejdůležitější. Zuby a tesáky. Moje auto je právě tak děsivě, že vám bere dech, co? O, co je toho za hrůzu? To je Wednesday auto v novém stylu? Vypadá to, že Wednesday ani Enid se nechtějí usmířit. Enid, ty si zase objednáš něco na auto? Jo, to jsou maličkosti. Objednala jsem pár hraček do interiéru auta. Jinak je to v něm docela nuda. Jen hodím duhové koberce na sedačky. To jsou taky jemné a zářivé. Hlavně nesmí zapomenout na zadní sedadla, protože mám spoustu kamarádek, co většinou sedí vzadu. Myslím, že se jim to bude líbit. Na volantem taky potah, aby všechno bylo v jednom stylu. A vůbec, duhových ozdob mnoho nebývá. Tady bude sedět můj miláček Huggy Wuggy. Sem se dám duhu. A vzadu budu odpočívat mé milé duhové hračky. Zbývá jen chvilka a moje auto bude hotové. Wow, Enid, interiér toho auta je právě prostě úžasně. To nenechám jen tak. Taky si vyzdobím interiér, ale bude mnohem lepší. Uvidíte. Zrovna se mu to povolí černý koberec na mé sedačky. Dám si sem ještě černé polštáře. A mého miláčka Huggy Wuggy, který nedávno shořel a zčernal. Taky dám potah na volán. Jo, už vidím, jak bude jezdit po silnicích. Sem nalepím pár netopírů a pavučin. A tady bude viset můj kamarád. Mimochodem jmenuje se Jack a je moc tipný. Sem si dám dárky od rodičů, pavouka a lepku. Hotovo. Co by mohlo být lepší? Wednesday z tohohle interiéru mi neskakuje husí kůže. Oho, to je tvůj další kámoš? Jo, je to Bob. Trochu zhubl. Co je to za hrůzu? Máme tu Halloween? Můj kamarád je zdravý. To je hrůza. Musím se rychle schovat. Wednesday, co tam děláš? Opravuješ něco? Ruko, dej mi ten klíč. Honem, ruko, nebuď líná. No tak dělej. Díky. Tak Wednesday, co to děláš? Pověz nám to, jsme tak zvědaví. O, Enid, ahoj, jak se máš? Wednesday tu něco dělá, ale ještě nevíme co. Nechce nám to říct. Buďte trpělivý, teď vám všechno vysvětlím. Ruko, klíč. Hej, a kde je ruka? Já tě najdu, ty lenoško. Hlavně nepracovat, co? Jednou jsem poprosila o pomoc a už utekla. Kde jsi tady, bačko? Nebudu ti nadávat, slibuju. Jen se budu trochu zlobit. Vylez, není nikde k nalezení. Propadla se do pekla nebo co? Ruko, já tě najdu a pošlu tě k rodičům na příchovu. Oj, co to tady za frontu? Zvláštní, proč tam stojí? Eny, co se to tu děje? Ahoj, Wednesday. Já a Ruka jsme otevřeli kosmetický salon v kufru mého auta. Jak se ti to líbí? Cože jste udělali? Ruko, ty jsi beznadějná. Tak, dlouho jsem sem kufru nestíhla své růžičky. Myslím, že je čas to udělat, dokud mám trochu volného času. Moje růže tak krásně voní. To je nádhera. A teď nastal čas pohodit mého oblíbeného králíčka. Ohoj, Wednesday, vyděsilo si mě. Koukej, jak je rozkošný. Rozkošný? Tvůj zajíček je až moc bílý. Fuj.
pojďme se podívat, co mám v kufru já. Chceš? Awesome. Rozhodně. Hurá, party Wednesday. Tak, co tu máš? Stůj, musíš zavřít oči. Žádný problém. Na takové příležitosti tu mám tenhle duhový šátek. Miluji překvapení. Ohoj, Enid. Tohle překvapko se ti nebude moc líbit. Všechno vypadá velmi děsivě a nechutně. Aha, já zapomněla. Vždyť je to kufr Wednesday. Tady se to dal docela čekat. Enid, drž se. Tohle bude hodně děsivé. Doufám, že než nehadí, tak se ti zalíbí krysy. Páni, co je tady? Něco měkkého. Zajímavý. Wednesday fakt miluje překvapení, takže mi prosím neraď. Oh, a co je tohle? Mohla bych si pomyslet, že je to zmije. Ale odkud by se to vzala, že je Wednesday? Ale ne, je to opravdu zmije. A ještě i krysy. Jak jsi mohla, Wednesday? Jo, Wednesday, to jsi přehnala. Hurá. Wednesday teďka bude hrát na violončelo. Už dlouho jsem se tě chtěla poslechnout. Co to slyším za hrůzu? Vypněte to! Takovou mučící hudbu může poslouchat jedině Enid. Tohle bych nezapnula ani svému největšímu nepříteli. Ještě jsem si do kufru koupila nové reproduktory. Bobe, pojďme jí ukázat, co je to skutečná hudba. Wow, máme tu hudební bitvu? Skvělý! Jak Enid zareaguje? Co to je? Já myslela, že se pod oknem brouskají kočky a to je Wednesday a jí vylončilo. Ty jsi viděl sámé kamarádky. A co ještě tohle? Ruko, ty jsi DJka? Já jsem tě učila klidnější a klasičtější symfonie. Podle mě to zní docela dobře. Dokonce se mi chce tančit. No tak Wednesday. No dobrá, uznám, že v té melodii něco je. Taky se mi chce tancovat. Holky, to je tak super. Konečně jste se na něčem sešli. Hudba vás blížila. Ruko, ty jsi skvělá DJka. Pojďme se všichni bavit. Co pak chce můj oblíbený vnouček? Hranolky. Skvělý, udělám ty nejchutnější hranolky. Nejprve musím do pánve najít olej, teď nakrájí brambory na plátky a pěkně je osmažím. Babi, to moc vypadá jako hranolky. Ježiš. No tím líp, alespoň v tomhle kole vyhraju. Tak, oloupu brambory. Jejda, snu, že mi to moc nejde. Potřebuju tuhle speciální škrabku. Tak, teď už se mi to povede. Ježiš, takhle si krají brambory, koukejte. Jedna, dvě a je to hotové. A nikdo nedělá hranolky na pánvi. Na to existuje friťák. Dáme do něj hranolky. A osmažíme je v oleji. Jen se podívejte na tu zlatovou kurčičku. To je skvělý. Oj, a kde jsou moje hranolky? To jsem je všechny rozloupala, nebo co? Co mám dělat? Nebaj se, drahá. Ale jaké by to byly hranolky bez omáčky? Ketchup není pro mě. Já jsem šéf-kuchař. A všichni nejlepší kuchaři na světě se radši tou omáčku vyrábějí sami. A je to tady mistrovské dílo. Perfektní hranolky. Všichni už smažili hranolky a já mám tyhle šlupky. Co mám dělat? A já vím. Proč se nemáhat, když se může být na dovoz? A hranolky už jsou tady. Domácí hranolky. Hranolky od šéfkuchaře. Páni, těch je. O, tohle je hnus. A tyhle hranolky vypadají výborně. Ochutnám. O, to je ostrý. Nechci ostré. Co tu máme dál? Mňam, je to dobrý. Tyhle hranolky mi chutnají. Hurá, vyhrála jsem. A je to. Tak, tak, co teďka budeme vařit? Chci míchaná vajíčka. Snadno. Každý pokrm by se měl vařit s láskou. Proto budou moje míchaná vajíčka ve tvaru srdce. Musím opéct párek a pak do něj rozkladnu vajíčko. Dopadlo to skvěle.
vyšší teplota, tím rychleji se to smaží, že jo? Zapnu potýk na maximum a teď vejce. Jej, spadla mi tam skvořápka. Možná se toho nevšimne? Tak to bude ještě lepší. Ne, stejně ta skvořápka vidět. Budu muset něco vymyslet. Promíchám to. Ach bože, moc ti to nejde, holčičko. Tak to miluju mléko. Teď už určitě není nic vidět. Sledujte a učte se. Takhle vaří opravdu šéf kuchaři. Pryč s pánví, budu potřebovat toustovač. Nakrájím cibuli a česnek. Pak avokádo. Smíchám všechno dohromady. Skvělý. A teď to promixuju. Je to skvělá pomazánka. Musím ji namazat na chléb. Tak, to je co? A teď je čas na vajíčka. Jedno bude stačit. Rozkopnu ho do misky. A vložím do hrnce s vařící vodou. To je nádherné vajíčko, co? A teď už to zbývá jen pěkně naservírovat. Je to úžasné. Závěrečná úprava. A je to. Ideální. Wow, to se povedlo. Musím to taky nějak vylepšit. Kečup a hořčice postačí. Zlato, jsi si jistá? Hotovo. Tak se podíváme. To nevypadá moc dobře. Fání srdce. Babičko, ta vajíčka surčí od tebe. Pryč s vidličkou a nožem. Chci to vzít do rukou. Je to božský. A co pak máme tady? Vypadá to zajímavě. A jak to chutná? Jo, je to divný. Rozhodně vítězí babička. Ach, mnoku, já jsem tak nadšená. Co budeme vařit tentokrát? Pizzu! Pizzu? To je složitý. Jak se to vůbec dělá? Myslím, že to těsto musí hezky propracovat. Jde mi to? Nebo vlastně ne? Proč je tak lepkavý? No tak, mám nápad. Vezmeš mi moje těsto, drahá. Děkuji, babička. A co budeš mít ty? Jo, no. Žádný problém. Udělám si jiné těsto. Stačí jen smíchat několik ingrediencí. A já těsto vyliju na rozpálenou pánev. Bude to skvělým základem na pizzu. Pak to poleju kečupem a přidám zdravou zeleninku. A trochu sýra. A je to tady. Musíme chvíli počkat. Jo, kdo tak dělá pizzu? Na základ potřebujete speciální kukuřičnou mouku. To vědí profesionálové jako já. Propracujeme si těsto. A teď musíme udělat základ. Proto necháme to těsto trochu polétat. Tak. Páně, to chci taky udělat. No tak, leď. Ups, spadlo mi. Teď je celý špinavý. Co s ním mám dělat? Já vím, musím to něčím zamaskovat. Tak. Trocha kečupu. Olivy. Papriky. Klobásy. A taky to můžu všechno srolovat. To jsem to hezky myslela, co? To je noční můra. Kéž bych to ani neviděla. Žádná zelenina. Rečetový protlak, peperony a sýr. Nic víc. A teď dám pizzu do mikrovlnky. Nechám ji upéct. Jo, to bude nevěřitelně dobré. Mikrovlnka? Ne. Toustovač mi bude stačit. Nacpu to tam. Jo, nedopadlo to podobný přístav. A mně se to povedlo skvěle. A jinak to ani nešlo. Tady je moje pizza. Tady je moje. A zde je moje mistrovské dílo. Tak to ochutnáme. Myslím, že mě to chtěl otrávit. To je hrozný. A tahle vypadá dobře. Ochutnám ji?
je docela dobrá. Páni, tahle pizza je dokonalá. A nejlepší. Kdo jiný by mohl vyhrát než já? No tak, chci palačinky. Já jsem mistr v palačinkách. No, zvýším teplotu. Skvělé. A teď tež to opatrně vyliju. Je velmi důležité je včas obrátit. Nechápu, proč musíte dělat spoustu malých palačinek, když můžete udělat jednu velkou. Kromě toho, obyčejná palačinka je nudná. Ale s želé medvídkami bude prostě skvělá. Jej, oni se roztekli. Ach jo, a jak jsem to měla vědět? Dobrá, udělám jinou palačinku. Tentokrát s M&M's. A další s barevným posypem. A já palačinky poleju javorovým syrupem. Ty jo, jsou dobrý. No, nemůžu stát pozadu. Já vím. Když do těsta dám nutelu, vznikne z toho čokoládové těsto. Hlavně je to pěkně promíchat. A doprostřed dám ještě čtvereček čokolády. Skvělý. To koukáte, co? Musím vyhrát. A hotové palačinky ozdobí malinama a borůvkama. A teď je poleju jahodovým syrupem. To je paráda, co? Vypadá to skvěle. Hotovo. Pečeno s láskou. Nejlepší palačinky na světě. Moje ti budou chutnat nejvíc. To se nedozvíme. Fuj, je to nepoživatelné. A babičiny palačinky? Jsou vynikající. Tak, tak. A co udělá šéfkuchařka? Je to skvělý. Ale babičiny palačinky jsou nejlepší. Jojo, hurá! Tak, teďka přijde ta zabavná část. Ty koblížky, udělejte ty koblížky. Snadno. Ano, ano, hned to bude hotové. To je dobrá volba. Co, oni už začali? Těsto je hotové a teď vykrájím kobly pomocí speciální formičky. Tři budou tak akorát. Je čas rozpálit olej. Stačí nastavit správnou teplotu. Nalejme více oleje. To vypadá jednoduše. Hop! Tu moje babička se bude mít infarkt. Klídek, všechno mám pod kontrolou. Ups. Co teď? Jasně, olej. Tak, myslím, že to bude stačit. A teď počkám, až se rozpálí. Cože, vy už smažíte? Dobrá, tak já to tam dám taky. Raz, dva, tři. To je hrozný. Tenhle cáka na ženy strany. Tohle, proč se tam dal tolik? Jo, a je. Musím zachránit mé koblihy. To je hrůza. Asi se něco pokazilo. Moje koblihy jsou zničené. To je konec. Ach jo. Nebuď smutný, drahoušku. No tak. No a moje koblihy už jsou skoro hotové. Teď je hezky ozdobím. Tady to vyříznu. Tak. Člověk je očima. Proto je za ty důležitější. To je nádhera. Bellissimo. Jo, to je docela dobré. Ale moje koblihy se budou lepší i bez dobení. Tak. Vy jste tak dobré. A já mám nápad. Trocha síru. Skvělý. A naliju do forem na koblihy. A na ozdobení si vezmu své oblíbené Cheetos. Trochu je rozmátím. Vím vůbec, co je to kobliha? Mám to. Použiju jako posyp.
Tak. Jo, to bude paráda. To vypadá nádherně. A nic tomu chybí. O, babi, můžeš to půjčit? Dobrá, dobrá, vezmi si to. Díky. Pánev může vyhodit, ale potínka se bude hodit. Teď si vezmu alobál. Tak, zabalím do něme si dvě koblihy a pošle Runa na potínku. Zbývá jen chvíli počkat. Vypadá to, že je hotové. Můžeme ochutnávat. Nádhera. Co vy to tam máte? Páni, ty jsou parádně, to jak se liší. Začnu tímhle. Vypadají výborně. Ty jo, a ještě taky náplň. Jsou skvělý. A co pak to máme tady? Pěkný. Ochutnám. To je prostě jen kobliha. Nic moc. A co je tohle? Páni, to je sídová kobliha. To je úžasný. Ale jste jim mrči sladkosti. Šéfe, vyhrála jste. Jo, viděla jsem to. Takže další je sendvič. Žádný problém. No to ne, nemůžete mi porazit. A to vím, jak se dělá. A já udělám sladký sendvič. Vezmu si trochu nutely. Tak. Namažeme jí. Hotovo. A ještě nějaké marshmallows. Come on! Jo, to je perfektní. A jistě, že? Čokoláda. Oh, really? A ještě přidám nějaké barevné hady. Nezapomeňme na sirup. A ještě nějaké sladkosti. Bude to sladké a moc dobré. A je to. Tak, ještě to posypu pop candy. Hotovo. To je noční můra. Tolik cukru. Já udělám obyčejný sandvič. Trochu šunky, síru. A stačí to všechno jen trochu osmažit. Awesome. Nádhera. Okay. Teď to otočím. A bude to skoro hotové. Bože, vůbec nejste originální. Tak, ten chleba hezky opečeme. Perfektní. Listový salát. Rajčátka. A teď? Sandwich bez šunky? Co to je? Mojí tenu ingrediencí jsou francouzští šneci. Tak, to je strašné. Musím jí dostat si ulit. Já se pozračím. Fuj. Nikdy nepochopím, jak tohle může někdo jíst. To je hrůza. A ještě nějaké mušle. Ty mušle jsou pro můj sandwich ideální. To je nechutné. Fuj, hnus. Tomu se říká vysoká kuchyně. Něco tomu chybí. Jasně. Sýr derblu. Skoro se bude k těm šikám hodit. Tak a dost. To je poslední kapka. Babičko, v klidu. No a je to. Fuj. Tak co, máte to hotové? Wow, pěkné sendviče. Začnu s tímhle. Fuj. Fuj, co to je? Fuj, fuj, fuj. To je hnus. Oh no. Tenhle vypadá lákavý. Ochutnám. Miluju sladkosti. Je vynikající. Tak a teď poslední. Mňam. To je tak dobrý, babi. Vyhrála jsi. Hurá, hurá. Co to bude dál? Teď chci Cezar salát. Super. Konečně. A co je to? Tak a jdeme na to.
Krajní reče, to těžší, než jsem si myslel. No tak, dělej. No počkejte, rajčata. Já vám teď ukážu. Hej, co to děláš? Opatrně, mladý muži. Vždyť je to tak snadné. Koukej, jedna a dvě. A je to. Dáme je k salátku. No a ještě, že bychom se neobešli, zkusete. Trochu víc. Nádhera. To bude výborný salát. Ach, to jsou amatéři. Mám nápad. Trochu čerstvé rukoly. A tajná ingredience. Všechno dáme do mixéru. A zapneme to na plný pecky. Nádhera. A je to. Nevychluboj se. Teď si vezmu malý hrnec. Všechnu kaši do ní naliju. Co to vůbec dělá? Nemám ponětí. Divný. No to je jedno. Velká injekce a trubička. To je magie. Klobáska s pomocí molekulární kuchyně. Přidáme listy salátu. Rajčata. A jistě, že kuřecí maso. Takové kousky budou perfektní. Taky tam dáme trochu krutonů. Dodávají tomu báječnou chuť. A jistě, že sýr. Hotovo. Jasně, mám bych se poměla nasrhat sýr. Tak, tak. Hej, co se to děje? Krajní zeleniny tak zábavné? No a je to tu zase. Nejde mi to. Mám to. Mám tuhle skvělou žvíkačku. Použiju jako listy salátu. OK. Vypadá to docela sympaticky. Ozdobím to gumovým okem. Awesome. Několika marshmallows. A gumovými červy. To je salát, co? Hotovo. Naprostý humus. Hej, jsme připraveni. Tak se na to podíváme. Začnu s tímhle. Co to je? Fuj, fuj, to je hnus. To rozhodně ne. A co pak máme tady? No jo, salát. Nic zvláštního. A tady je něco zajímavého. O, tenhle je vynikající. Rozhodně vítězí brácha. Hurá, ano, jsem vítěz. Juchu. Představ si, co řekl. Hele, nezavřela skřínku. Okay. Pojďme zjistit, co tam má. Vypadá to jako nějaký sejf. Wow. Možná, že je vevnitř něco velmi cenného. Podíváme se. Ne, stůjte. Kde jsme? Vypadá to, že je čas na výzvu. Já otevřu svůj sejf první. Usmívá se na mě. Páni. Celá hromada popic. To je skvělé. Skvělý? To není to slovo. Je čas se do nich pustit a trochu se uklidnit. Je zvláštní, proč jsou tak měkoučké. A voní takhle hodně. Přesně tak, jsou marmeládové. Jich je tak hodně. Musím je sníst všechny najednou. Nemůžu se zastavit. Jsou tak božsky lahodné. Zdá se, že tam jeden nechala. Možná, že pro nás? Abychom to zkusili? Běžte pryč, to je moje. O, to bolí. Je čas zjistit, co čeká na mě. Tak. Zdá se, že je to něco měkkého. A, to jsou
jsou živé červy. Nebudu je jíst. Nechci. U, jak lezou. No, už to je, neboj. Všichni odletěli. Uletěli? Teď jsou všechny na mě. Pomoc, chtějí mě sníst. Myslím, že nám pomůže vysavač. Okamžitě sežere všechny ty červy. Dokonce i ty, který tě nechali ten krásný kníh na tváři. Jak vtipně to vypadá. Ale já ho stejně vysaju. Oj, proč si mi podsunula svůj pusu? Musím nějak vysát toho červa. Tak a je to. Tak a vše je hotové. Hele, koukej, jako má Diana pusu. Ty si se mi děláš srandu? Tak počkej, proč neuchutnáš ty rozkošné červy? Tady máš. Jsou ve mně, co mám dělat? To je nechutné. Dobrá, nekřič. Jen se podívej, co máš v trezoru. V trezoru na mě čeká nějaký lektvar. Tyjo. Doufám, že se neprovením žábu. Nebo červa. Podivné. Zatím necítím vůbec nic. Všechno je stejné jako předtím. To je zvláštní. Ach ne, co se mi děje? Holky, pomozte mi. Zdá se, že to zmenšující lektvar. Teď jsem veliká jako tvoje ruka. Pojď, já tě zvednu zpátky. Podívej, jaká je roztomilá. Hej! Tyjo! O, ty pořád koušeš? To bolí. No nevadí. Já si to s tebou ještě vyřídím, malička. Budeš bojovat se skutečným hadem. Myslíš, že se ho bojím? Já ho zabiju hnedka. Jsem zvědavá, kdo vyhraje. Zatím nevíme, ale myslím, že ten červ je silnější. Červ? To teda ne. Vidíte? Už ho skoro porážím. Dostanu ho. Ty, ona nad ním fakt vyhrává. No, co jste si mysleli? To byl fakt cool boy. Viděli jste, jak jsem ho dostala? Jo. Tentokrát mám nějakou mňamku. Takže nejdřív otvírám safe já. Tyjo, to je můj oblíbený Mars koktejl. Miluju ho. Na cože čekám? Musím ho vypít. Zvláštní, proč se neleje? Hloupá láhev. Jak to, že tomu nerozumíš? Koukej, já ti ukážu, jak se má pít. Ty? No, ukazuj. Jeď sám. Nedám ti svůj koktejl. A i bez tebe si poradím. Jak jsi chamtivá. Ale nevadí. Dám ti lekci. Budeš vědět, jak se dělat se svými kamarády. A co jsi to udělala? Teď jsem celá mokrá. I když jsem mohla vypít celou láhev. Myslela jsem, že jsme kamarádky. No jo, nech toho. Ať Diana otevírá safe. Co? Ryba? Ach ne. Je dobře, že není naše. Tak smrdí. Ale stejně to budeš muset sníst. Taková jsou pravidla. To vím i bez tebe. Teď to zkusím. To je strašné. Ne, na to nemám síly. To nebude fungovat, nebudu jíst. Jak to, že nebudeš? Říkám ti, taková jsou pravidla. Takže dělej. No dobrá, no. Musím to udělat co nejrychleji. Tak a mám to. Fuj, kostra. Proč jsi to na mě hodila? Hele, nesmíte se mi. Dělej, Mary, otevírej svůj. Ano, s potěšením. A co je ještě tohle? To jsou Skittles. Miluju je. Ale proč je jich tak málo? Chutnají normálně. Prostě skvělé Skittles. Jsem spokojená. Ty jo, koukejte. Ty Skittles mi rostou na hlavě. A na rukou. To je skvělé. Ty jo, fakt skvělý. Můžu to vyzkoušet? Please. Klidně. Ty jo.
Koukejte, teď jsem taky celá ve skytos. Wow. Diano, chceš? Ne, dík. Nebudu jíst vaši skytos. A zase já budu první. Myslím, že na tomhle se všichni shodnou. Tyjo, tak to je teda fakt dárek. iPhoneu není nikdy dost. A jaké krásné fotky z něj budou. Tyjo, nádhera. Já chci taky. Nech mě se taky vyfotit. Tak, běž pryč. A nekaž mi ty fotky. Dej mi ho, je můj. Já se chci taky vyfotit. Holky, nehádejte se. Dejte mi ho. Vy se tam zatím hádejte. A já se tím budu hrát. Jak se opovažuješ? Dej mi ho, je můj. Co jste udělali? Můj nový telefon. Ne. Jej, zdá se, že teďka není v nejlepší kondici. No, za všechno můžeš ty. Co jste to udělali? Teď nemám iPhone, ale nějaký poruchaný kus plastu. Zatím, co se s tím vyrovnáváš, otevřu svůj safe. Zvláštní, proč je prázdný? Podíváme se, co tam je. O ne, to je žába. Já se jich bojím. Pomozte mi, sundejte mi z hlavy. Zbavila jsem se jí. Já ty žáby taky nemám ráda. Běž, odskákej odsud. A proč mě? Ta žába je tvoje, proč já jí mám ještě jíst? To teda ne. A co když je to začarovaný princ? Tak se stanu opravdu princeznou. Musím to zkusit. Okay. A co, princ? Nějak se neproměnila. Tak, a teď je čas na můj safe. What? Oho, nějaký divný klobouk. Co s ním mám dělat? Nevím. A co mám dělat s tou žabičkou? Nechci tě naštvat, ale vypadá to, že tvoje žába teď skamenila. Skamenila? A proč? A proč je hnědá? Jasně, to je čokoláda. A nejen tak nějaká a vynikající. Poslouchej, možná, že tvůj klobouk udělá to samé s mým iPhonem? Pojďme to zjistit. Ty jo, zafungovalo to. To je skvělé. Teď mám čokoládový iPhone. A je moc dobrý. Takže to znamená, že ten klobouk se nám velmi hodí. A dá se nosit? Vypadá to, že je vše OK. Tyjo. A teď máme čokoládovou Mary. Pojďme jí sníst prstíčky. Ne, nebudeme se posmívat. Radši ten klobouk sundáme. A těsní zase naše Mary. Jo, udělej to. O, děkuju, zachránili jste mě. Myslela jsem, že budu navždy čokoládová. Tentokrát čeká mňamka na mě. Doufám, že tam bude něco fakt výborného. O, Nutella. Miluju jí. Musím sníst celou tu banku. O, promiň, Clariso. To víko se tě chtělo usadit na hlavě. Ale to neznamená, že mě ti musíte bouchat do obyče. No dobrá, neurážej se. Já se prostě nemůžu dočkat, až to ochutnám. Jsem si jistá, že ta Nutella bude vynikající jako vždycky. Já chci taky. Chceš, ale já ti ji nedám. Je to moje Nutella. A stejně mi na nose zůstala kapka. Super. Tobě na nose a já v ní mám celé ruce. Jo, my vidíme. Jsi celá od té Nutelly. Zdá se, že pro ní musím zalézt hlouběji. O ne, zasekla se mi ruka. What? Žeroutík. Musíš jí smíň. Lepší, kdybyste se mi nesmáli, ale pomohli mi. No tak, Clarisse, pomoz mi, prosím. Pomoz mi vytáhnout tu ruku. Tak, dokážeme to. Neboj, dokážeme to. Táhni. Oj, skvělé. Nyní máme spoustu Nutelly. Pojďme to všechno sníst.
Jsem v pohodě, nebojte se o mě. Jsem naživu. What? Vy jste všechno snědli? Jak se... mám ještě nutelu na ruce. What? Come on! OK. Zatímco jíš, kouknu se, co na mě čeká. Nějak to pláchne. Ach ne. Jenom ne sír, prosím. Bohužel je to on. Nechci ho jíst. Prosím, smilujte se nade mnou. Je tak hrozný. Měla bys mít mluvit a více dělat. Dělej, dělej, kousej. Hnus. Jo, vypadá to nechutně. Takový to i je. Nemůžu to spolknout. To je tak hnusné. I když. Okay. Tak jo, zvládla jsem to. Super. Jo, skvělý. Teď zjistíme, co mám já. Vypadá to, že musíme jít.